Ahoj, vítejte u videorecenze běžeckých bot Kraft Pro Endure Distance. Pro Endure Distance je čerstvým přírůstkem do silniční kolekce značky Kraft a stojí na technologii pěny PX, což je PEBA materiál. A právě tahle ta pěna, PEBA, polyester blokamid, stojí za úspěchem všech karbonových a i nekarbonových rychlých silničních bot. Jedná se totiž o pěnu, která je úžasně lehká a dosahuje extrémně vysoké energetické návratnosti. Bavíme se o hodnotách přes 90%. Aby jsme tohle toho potenciálu využili naplno, tak se používají mohutnější vrstvy mezipodešvé, a to je přesně případ i modelu Kraft Pro Endure Distance, který má v patě 36 mm, drop je 9 mm a tyhle ty necelé 4 cm fungují jako trampolína, kdy pěna dokáže napružit tu dopadovou energii a velmi rychle vás převést do odrazu. Vzhledem k tomu, že mohutnost mezipodešve je poměrně vysoká, tak samozřejmě flexibilita a agilita tohleté boty je trošičku nižší a tam si pomáháme výrazným rockerem, takzvaným zakřivením do tvaru kolébky, že botu nemusíte ohýbat, nemusíte se s ní prát, ale stačí přenést těžiště a bota vás krásně navede do odrazové fáze. A když zkombinujeme tohleten agresivní rocker s vysokou energetickou návratností s úžasně nízkou hmotností, tak dostane botu, která je krásně svižná, dynamická, velmi dobře vede krok a krásně se v ní udržuje tempo. Díky tomu se Pro Endure Distance skvěle hodí na svižnější tréninky, ale klidně i závody, ať už kratší nebo delší, protože běžet rychle je v těchto botách opravdu radost. Zároveň je polyester blokamid měkký, tlumivý materiál, takže není problém v Pro Endure Distance absolvovat klidně 20-30 km objemový trénink. Tohle ta bota je opravdu krásně všestranná, ale počítejte s jejím využitím ryze na asfaltu. Jednak PEBA je pěna, která nemá úplně extrémně vysokou stabilitu, takže v terénu by to určitě nebylo to právě ořechové a i vzorek je ryze hladký, krásně drží na suchém mokrém asfaltu, ale do terénu to určitě není. K tomu koresponduje i svršek, který má střední šířku, krásně lehký, prodyšný, poskytuje dostatečnou strukturu a stabilitu, aby bota držela chodidlo, držela krok se v městské džungli na asfaltu, na chodnících, ale do terénu určitě tahle ta bota nepatří. Karbonový plát budete v Pro Endure Distance hledat marně, ale díky tomu si bota zachovává přece jenom rámcově solidní flexibilitu, ovladatelnost a skvěle se tak hodí pro každodenní použití, kde by boty s karbonem mohly představovat zbytečnou zátěž pro vaše achilovky a plosky chodidel. Takže si hledáte ideálního tréninkového parťáka, ať už na další tréninkové běhy, nebo na svižnější tempáče, nebo na další závody, mimo jiné třeba ostravský maraton a obecně celou podzimní sezónu, pak je Kraft Pro Endure Distance ta pravá varianta.